Dobrý den, mé jméno je Barbora Machová a ráda bych vám představila svou práci s názvem Želvuška jako nový modelový organismus pro ekotoxikologii. Tato práce vznikla v průběhu 2 let na Univerzitě Palackého v Olomouci v rámci projektu Badatel, kterému patří můj velký dík. Zde je několik důvodů, jak jsem se k této práci dostala. Jedná se o spojení mých dlouhodobých zájmů a také o málo prozkoumanou oblast, která je však důležitá z hlediska ochrany životního prostředí a nabízí i možné budoucí využití, například v biotechnologiích. Želvušky jsou extrémně odolné mikroorganismy, které snáší například dlouhodobý stav bez vody, ve stádiu tzv. Anhydrobiózy, vysoké dávky UV záření, radiačního záření či vysoké teploty a tlaky. To mě vedlo k myšlence, že přizpůsobení, která mají na buněčné úrovni, by jim mohla umožnit i ochranu vůči toxickým chemikáliím. Zároveň jsou želvušky dlouhodobě zkoumány a jejich jednoduchá kultivace i velké množství poznatků, které o nich máme, by mohlo přispět k tomu, že by mohly rozšířit řady modelových organismů. Pro efektivnější analýzu získaných dat ve formě fotek z automatického mikroskopu jsem využila umělou inteligenci, konkrétně neuronovou síť. Zde je grafický přehled chemikálií, které byly vybrány pro testování. Jedná se o kovy, jejichž sloučeniny jsou nejtoxičtější pro životní prostředí. Čistota testovaných chemikálií byla ověřena chemicko-analytickou metodou hmotnostní spektrometrie, konkrétně ICP-MS. Želvušky byly postupně vystaveny 46 sloučeninám s 19 různými kovy o různých koncentracích, které byly postupně optimalizovány. Experimentální desky byly následně foceny na automatickém mikroskopu v určených časových intervalech. Ve výsledcích pak prezentuji situaci ve 3. den toxikologického stanovení. Kvůli velkému objemu získaných dat si v pravé části můžeme prohlédnout tabulku, ve které jsou pouze pro ilustraci chloridy všech testovaných kovů. V případě stříbra a gália se jedná o dusičnan, jelikož chlorid nebyl testován. Kovy jsou seřazeny od těch nejvíce toxických po ty, vůči kterým želvušky prokázaly největší odolnost. Ve 2 menších tabulkách jsou pak všechny testované sloučeniny mědi a železa. U testovaných sloučenin mědi si můžeme všimnout velkých rozdílů mezi jednotlivými sloučeninami. To potvrzuje poznatek, že toxicita kovu záleží na tom, ve které sloučenině se nachází. U sloučenin železa pak pozorujeme zajímavý trend, a sice, že sloučeniny železité se ukázaly toxičtější než sloučeniny, ve kterých se železo nachází v oxidačním stavu 2, tedy sloučeniny železnaté. Stejným podmínkám byly vystaveny i háďátka obecná Caenorhabditis elegans, která jsou tradičně využívána jako modelový organismus v laboratořích. Toxikologické stanovení u háďátek se nám však podařilo pouze u 21 sloučenin. Ve 3/4 případů se však překvapivě ukázala odolnost háďátek významně vyšší. V 19% pak byl účinek srovnatelný a pouze u 1 látky prokázaly želvušky vyšší odolnost. Jednalo se o dusičnan manganatý. Pro efektivnější analýzu jsem využila neuronovou síť, konkrétně YOLO V5. Obrázky pro trénování neuronové sítě byly anotovány v programu CVAT. Využívali jsme metodu tvorby boxů, která se ukázala robustnější než metoda obkreslující kontury přímo ohraničující tělo želvušek. Síť se naučila želvušky v obrázku najít a dále určit, zda jsou živé či mrtvé, a to postupně s vysokou přesností i správností. Tyto parametry shrnuje tzv. Matice zmatení, která je charakteristická pro každou neuronovou síť. Síť byla používána ve stavu učení 250 epoch. Z výsledku, které sledují průběh učení, je však patrné, že by bylo dostačující již 200 epoch. Toxicitu ovlivňuje velké množství parametrů.
My jsme se zaměřili na teplotu a ověřovali jsme její vliv u 4 vybraných kovů v 11 sloučeninách. Experimentální desky byly uchovávány v 5 různých teplotách. Tento experiment byl vyhodnocen pomocí mnou anotované neuronové sítě. Zde si můžeme prohlédnout získané dávkové křivky pro síran zinečnatý. Ať už z grafu v levé části obrazovky, kde jednotlivé řádky zastupují jednotlivé dny experimentu, nebo z grafu v pravé části, kde jednotlivé řádky odpovídají jednotlivým teplotám, můžeme odečíst, že teplota měla na toxicitu překvapivě malý vliv. Na závěr bych ráda shrnula výsledky své práce, z nichž některé jsou velmi překvapivé. Například to, že želvušky ve srovnání s háďátkem neprojevily zvýšenou odolnost ke většině toxických kovů. Unikátní se ukázala pouze jejich odolnost ke sloučeninám manganu, která by mohla být způsobena přítomností enzymu zvaného mangan-dependentní peroxidáza spojená s anhydrobiózou, který želvušky mají ve svém buněčném ochranném mechanismu. V práci byla vyvinuta funkční neuronová síť, která byla použita k vyhodnocení experimentu, který zkoumal vliv teploty na toxicitu. Tento vliv se ukázal jako překvapivě malý. S využitím podobné metodiky by bylo možné testovat odolnost želvušek k dalším látkám, například genotoxickým látkám, environmentálním polutantům či genotoxickým látkám. A želvuška by tak mohla najít využití jako nový modelový organismus. Práce nabízí pokračování, a to v podobě optimalizace neuronové sítě, aby byla robustnější a umožnila i zpětnou analýzu získaných dat. Tato data by bylo vhodné srovnat s ekotoxikologickou databází, která shrnuje toxikologické údaje pro další bezobratlé. Další zajímavé srovnání by bylo na základě poměru tělesného povrchu ku objemu, který želvušky jakožto mikroorganismy znevýhodňuje. Pomocí ICP-MS by také mohlo být možné sledovat kumulaci kovů v těle želvušky a průběh detoxikace, tedy toho, jak se želvuška v čase toxínu zbavuje. A to je ode mě vše a já vám děkuji za pozornost.